Náš mateřský jazyk skýtá celou řadu úskalí, na které musí každá hlasatelka musí se s nimi vždy úspěšně vypořádat. My jsme podobná úskalí na dnešní večer připravili sami. Já tady mám 8 kartiček. Na každé té kartičce je jeden jazykolam. Buďte tak laskavi, vyberte si každá 2 kartičky. Co vás čeká, to se dozvíte za malý okamžik. Ano, jakmile si... Ano, to je ta chvíle, opět něco zbyde. Za několik okamžiků začne hrát hudba. Bude to orchestrální skladba, kterou dobře znáte. Je to skladba s názvem Vždy s úsměvem, kterou jsme si vybrali jako znělku našeho pořadu. A vždy, když ta hudba přestane hrát, tak máte za úkol přečíst jeden jazykolam. Budeme hrát 2 kola. Nejprve přečtete jazykolam první, který to bude pro vás, to si sami vyberte, a pak jazykolam druhý. A aby to nebylo tak úplně jednoduché, tak každý z těch jazykolamů budete číst 2x. No a vy v ledišti dávejte dobrý pozor, protože po této mezihře se vás opět budu ptát. Prosím, hudbu. Všechny rukavičky se vyrukavičkovaly, jenom jedna rukavička se nevyrukavičkovala. Všechny rukavičky se vyrukavičkovaly, jenom jedna rukavička se nevyrukavičkovala. Nerozprosto vlasatila-li se dcera krále Nabuchodonozora, nebo rozprosto vlasatila-li se dcera krále Nabuchodonozora. Nerozprosto vlasatila-li se dcera krále Nabuchodonozora, nebo rozprosto vlasatila-li se dcera krále Nabuchodonozora. Šel pštros s pštrosicí a s malými pštrosáčaty na pštrosí výlet do pštrosáčárny. Šel pštros s pštrosicí a s malými pštrosáčaty na pštrosí výlet do pštrosáčárny. Pan kaplan v kapli plakal, pan kaplan v kapli plakal. Strýc Šusta si suší šusták. Klára Králová hrála na klarinet. Klára Králová hrála na klarinet. Klasický. Roli lorda Rolfa hrál Vladimír Leraus. Tohle v životě neřeknu. Lyžař zaližařivší si potkal lyžaře nezaližařivší sího si. Ne. Lyžař zaližařivší si potkal lyžaře nezaližařivší sího si. Děkuji vám. No a teď prosím publikum, aby bylo tak laskavo a posadil si kloboučky na hlavu. Čeká nás druhá mezihra. Dávali jste dobrý pozor, sledovali jste, ano. Muži sledovali, ženy sledovali, tak co vás čeká za otázku? O kolika sportech se v těchto jazykolamech, byť i nepřímo, hovořilo? Kdo se domníváte, že o jednom nechte na hlavě. Kdo si ovšem myslíte, že o 2, tak smekněte. Prosím, odpovězte teď. Takže to je odpověď žen a toto je odpověď mužů. 1, 2, 3, 4 muži smekli, ženy 5, 6 žen smeklo. No, správná odpověď je, že se hovořilo o 2 sportech. A to přímo o lyžování a nepřímo o turistice. Pštrosové šli na výlet.